polovině září přijede do Rožnova zpěvák, skladatel a hráč na klávesové nástroje Lešek Semelka se svou kapelou SLS. V pátek 14. září o 20 hodin v sále Společenského domu proběhne rožnovský křest jeho nového CDčka, které se jmenuje Čas vlků. Na tomto koncertě uslyšíme skladby z tohoto alba, ale i skladby z období působení, jeho působení v kapele Blue Effect. Příznivci Leška Semelky se mohou těšit na známé skladby, jako jsou Zázrak jedné noci, Jména, Zmoudření babým létem, Rybí dráhy, Můj věk a další songy. Ve středu 19. září si na své přijdou vyznavači odlišného žánru. V sále té klubu vystoupí mladá maďarská jazzová princezna Veronika Hárča, absolventka Listovy hudební akademie v Budapešti. Promovaná zpěvačka už stihla úspěšné umístění svých předchozích alb v japonských žebříčcích, platinové jazzové album a titul Maďarské jazzové album roku a pravidelně spolupracuje s italským kytaristou a producentem Nicolem Contem. Její zatím poslední album Světlo lampy je zároveň první, které naspívala ve svém rodném jazyce. Veronika hraje nádherné komorní a zároveň nejen jazzově, ale i rockově plnokrevné koncerty, též jen v duu společně s kytaristou Bálintem Giamantem, se kterým se představí na našem koncertě. Vstupenky na oba koncerty jsou v předprodeji v té klubu, kde si je můžete i telefonicky zarezervovat.